mohli vidět u dnešního videa a dneska. Fakt dobrý, no, fakt super lidi, jo. Fakt jako ty vole, mě to tak nebaví, prostě já jsem tak úplně mentálně postižený, prostě. Tak mentálně zesraný, že prostě já tady celou tu dobu natáčím. A mě se, já prostě si zpletu o jedno debilní tlačítko a neuložím si ten klip, že jo. Prostě o jedno blbý tlačítko, že jo, že jsem vlastně klikl na to streamování a ne, jakože jsem si chtěl uložit ten videoklip. Takže, dobrý, takže, abyste neviděli, mám novýho slima, no, mám nový dva slimy, nový tady ty ornamenty, jo, prostě, mám tady novýho boom slima, mám prostě zahradu, vole, no a teď vám ukážu, jak jsem musel udělat farmu na novýho slima, prostě, vole, jo, tady mám radioaktivního slima, prostě nad slime se jmenuje, ty vole. A já jako debil, vole, prostě. To potom ukončil video. Otevřel jsem ten, otevřel jsem nový biom, já jsem říkal, že tohle video budu prozkoumávat, že jo. Ale už jsem to prozkoumal, jenže jsem si to neuložil, takže jsem velice nadšenej, velice rád, ty vole, jsem takový idiot, který se to neumí uložit, vole. Fakt mi to nebaví, prostě. Nasrát. Jsem krát prostej, vole, prostě. Jako, to má cenu, jo, prostě, já jsem vlastně dával najíst jednomu zase dalšímu Gordoslimeovi, je to takový ten, taková ta světluška, nebo jak se to, nevím, jak se jmenuje, ten fosfor slime, nebo já nějak takhle, světluška, ale, když vám to ukážu, tak uvidíte, no, ale prostě, já natočím asi, půl hodinový video o tom, jak tady prozkoumám tuhle mapu. A pokliknu se o jenom blbý tlačítko. A neuloží se mi to. Takže super, jsem velice nadšený, jo, je to fakt úplně super. A tady dole, takový fosfor, byl tady Gordo, fosfor slime, že jo. No a když jsem vlastně dával najíst, tak tady mi vypadl klíč. Tady vypadl klíč, jo. Pak jsem šel prostě zase pryč. A jakmile jsem tohle prostě udělal, tak jsem bral ten klíč. A tam v té jeskyni, kde jsou ty slimeové, tak tam jsem se vydal. A prostě když jsem šel vlastně tady tudy, že jo, to je to známe. A šel jsem tudy, že jo. Šel jsem jako tudy. No a tady byly totiž nový dveře, kde jsem ho otevřel tím klíčem. No a tady se to všechno odehrávalo. Tady jsem našel nový slimy, tady je boom slime a pokusek dál byl radioaktivní slime, takže naprosto bezvadný. Jsem velice rád, že jsem takový dement, ale dokážu to ani uložit, se prostě překliknu. Takže prostě záznam nemám ani jako. Prostě jsme fakt jako věřili, že to mám, takže super. No, pak jsem šel zase zpátky, měl jsem nějaký peníze, že jo, tak jsem si koupil jetpack a pak ještě dashboots, abych byl rychlejší, že jo. No a takhle to tady skončilo a takhle jako co mám jako asi prozkoumávat, že? Se ptáte, no já taky nevím jako, taky nevím, ale co tady není, nic jiného. Mám jednou boom slima. A jako to takhle mám asi prozkoumávat. Mám jako co prozkoumávat prostě. Nemám co prozkoumávat jako. Žádný vibrata, nic prostě jsem nenašel, takže. Tak super, prozkoumávání. Úplně zbytečný, to mě to sere. Tak jako brutálně. Takže ani já nedokážu to uložit. Tady taky jeden slime. Jsem tady taky jedna cesta, tak tady se můžeme jako tady taky podívat, víš co. A tady prostě nic nebude. Ale možná, že tam nějaký vrata další jsou, takže doufám, že tohle video se povede, ty vole. Tam můžete vidět další vrata, takže máme nový cíl asi. Každopádně byste teda věděli, že mě to fakt naštvalo, že prostě tady mám boom slime a radioaktivního slime, tak jste ani nemohli vidět moji reakci.
která byla naprosto bombová. Ale prostě, už to mě to, jako fakt mě to štve, no. A co už. A teďko tady půjdem najít tomu Gordovi tím, že vlastně si vezmeme nějaký to, nějaký zlej slime, který do háje. Každopádně, já tady, tam někde byly tady ty, nějaký kuřata tady byly, nebo slepice, tady jsem viděl ty černý, jako takový ty černobílý. Myslím, že má prý rád. Černobílý slepice. A je vlastně blbě, teď konec jsem se vzpomenout, když se tam šli, jo, už ten. Musím zase jít tudy, au. Potom se tady celý zase projít. Slepice jsem chtěl říct. Tak až jdu tady ty všechny slepice, tak se vám určitě ozvu. To můžete vidět, že to je ten další. Co dělaj? Co zabili? Proč? A můžete vidět, že je další ten slime. Další ten cat. Tady těch slepic bylo docela hodně. Teď jsem to pamatuju z minulýho dílu, takže tady těch bylo hodně těch slepic. Vidíte to? Tak můžete vidět, že jich je tady fakt jako strašně moc. A abyste mi fakt věřili, že je fakt radioaktivní. Tak ano. Prostě takhle mi to ukazuje, kolik radiace v sobě mám. A ono to postupně ubyde. Nice. Tak a doufám, že to bude stačit, protože mám asi 20 slepic, ty vole. Fakt jako v té mý zahradě nový. Tak jich tam fakt hodně. Samozřejmě tady mám tady ještě nejist pár tady. Tady má tady slepice lši. Tady to sežrali hned, ty vole. Nevím, že to pro toho slimy bude stačit, protože pokud dobře znám Gordo slimy, tak ty jsou velice nenažraví a potřebuji toho mnohem víc. To samé jako u toho fosfor slima, taky jsem musel asi dvakrát to ovoce. Musel jsem jít na dvakrát zase, takže úplně mi to dobře nevyšlo. Tak, dobrý den. Pane slime. Jestli budete z toho šťastný. No, to pro mě nebude stačit. No. Co jsem říkal, že? Ok, lidi, jsem tady teda. To mi to trvalo mega dlouho, nevím ani proč mě to trvalo dlouho, ale prostě mi to trvalo dlouho. A jdeme mu najít, doufám, že už tomu bude mu to stačit a doufám už. No, ono mu to furt nestačí. Dívej, jsi tak nafouklej. Dobré. Jsem tu. A doufám, že už to bude stačit, kámo. Zase tomu to doranče a zase zpátky. Děkuju. Děkuju. Tady to znám. To je u mě. Normálně u mě tohle. Ok, sice jsme nedostali, co jsme chtěli, nedostali jsme vlastně ten klíč, což mě docela naštvalo. Jako nevím, proč jsme nedostali ten klíč. Jako důvod. Žádný důvod není, ok, no. Dobře, no, tak to je trošku divný, že jsme nedostali. To je trošku failík, ale to nevadí, protože i tak jako jsme dostali jako teleport. Když budeme jako třeba daleko od našeho domu, tak už tak se můžeme teleportovat. Což je dobrý. Rozhodově naprd. Tomu, že tady ty slimeové už dokonce skáčou i ten druhý, ten. Co voně. Dáteme to. Tady ještě nazbírám nějaké peníze, ať máme na nějaké ty další věci. Každopádně, já si myslím, že pro dnešní video by to bylo určitě úplně všechno. Sice mě trošku teda naštvalo, že... Nevím, proč jsem udělal mrtvě, ale OK. Mě se teda naštvalo, že jsme teda dostali ten klíč k těm dveřím, jako... Takže to najdem... Co? Že to najdeme někdy jako u nějakých těch dalších slimů. Myslím, že jsem našel nějaký další. Myslím, že jsem našel i Gordo slima v tom novém biomu, kde jsem vlastně ukazoval vám, kde mě vlastně. Jsem se vlastně nemůžu to nahrávání.
kde jsem objevil ty nový dva slimy, takže nevím jako, takže tam byl, myslím, že byl jeden Gordo, takže to od něho bychom mohli dostat nějaký klíč. Doufám, že od něho dostane ten klíč, protože se od něho nedostaneme, tak jsme úplně v háji. Každopádně pokud se vám to video určitě líbilo, to určitě líbilo, rozhodně se vám určitě líbilo. Zanechte like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím, čus.